Zase tady. Ahoj, zdraví Kemp, je tady další díl z Long Darku. Myslím si, že zrovna asi v pořadí třetí za sebou, co se týká našeho YouTubeho kanálu, protože teď zkrátka pojedeme chvíli. Long Darky, já jsem tady v jeskyni, jako jsme skončili naposled. Tady toho pána vlčího, toho jsem rozebral, takže už máme dvě kůže a vzal jsem si z něj střeva, protože jsem na něj nadával, na toho Kempfa, který si ty střevám vzal. A hele, půjdeme dál, protože dneska nás čeká Žužo a Dobrodružo. Tak se tady trochu přetížíme, já si myslím, že budu, no jasně, jsem celkem sejti, to se ještě uvidí. Já když tak zahodím, co bude hned třeba. Tak, já věřím tomu, že v Milton Townu nějaký palivo najdeme, a když ne tam, tak najdeme na té farmě. Tady máme oheň, já jsem si večer vařil, abych si udělal nějaký komfort, no a už nemám co mít sebou na to vaření, takže když budu moc, tak si rád něco najdu. Jinak, tahle ta jeskyně, to je spojovák tam dozadu, na této mapě, hele, uhlíčko sem dej. K té letecké nehodě, kde vlastně, jak už jsem říkal, začínáme, tak to je jenom takový malinký repete, aby jsme byli v obraze, no a půjdeme dál. Díky všem za komentáře od minulého videa, bylo to nice si to přečít a mě Shinon mě pobavila, protože jak ona říkala, mé setkání s medvědem pokaždé stojí za to, ano, my máme spolu vášnivý vztah, on by mě rád roztrhal, ale mě se moc nechce, aha, a haleme se, no tak to jsem si zapomněl, že tady něco takového nevadí, nevadí, já si to klidně vezmu, jo, nemáme co, ale to se bude hodit, protože budeme dneska spát v přírodě, já tomu věřím, protože, no, jo, jo, tam není lano, dobrý, protože my se v první řadě dostaneme k té nehodě, jo, to vlastně všechno začalo, jo, takže tohle to říkala Shinon, jo, je to fakt, no, ten medvěd jako by mě furt trhal a vůbec všechno a já proto nemám pochopení, to je fakt. No a ten nápad s těma sáňkama je docela jako bugový, mně by se to líbilo, ale těch 60 hodin asi neudělaj a pan Média krátkodobě, jo, a to pro mě stejně vida by nebylo celkem perspektivní. Jinak tohleto je ta mapa, která se Šroubkovi dvakrát nelíbila. Jo, ne ta Husky River Valley, ta ne. Ta se mu líbila, ale tahleta Milton Townácká se mu nelíbila, tady chytal depky. No tak hele, aspoň víme, já teda můžu říct, že když mě to nejde, tak depky chytám všude, mapa, nemapa. No, nicméně najíme se, protože jdeme ven. Samozřejmě máme tady hnusný plovoucí broskve, to není prostě nic lepšího, než si je dát, protože můžu, já to rád říkám. Mě to těší, jo, jo, tohle to já opravdu jsem rád, když to můžu říct. Plechovku, ale jo, vyhodí mi potom. Dáme si energy, tyčinku, opravdu čokoládičky a takovýhle věci, to já můžu. Tady čokoláda, oříšky, jasnačka. To by mohlo stačit, trochu vody, ty nemáme moc, jasný. Půjdem ven, bacha na vlky, já jsem teda dost přetížený, tady vidět. Ale už se omezili komentáře typu, Kempfe, ty nám radíš tohle, ale děláš tohleto, protože jsem rád, že jsem to konečně vysvětlil. Tak, teď jsme tam, kde jsme, a já nevím, kde jsme. Jo, je to vlastně na tom, na té druhé části mapy, dá se říct, jak jsme mluvili minule. Tohle je takovej malej, slepej koridor a nebejvalo tady nic jiného, než teda samozřejmě zima, průšvihy, jo, a hlavně teda vlci, jo. Medvěda tady nepotkáme, takže je nějaká zima, koukám. Takže by neměl být problém. Vážení přátelé, jak vidět, je tady zezajícováno, jo, takže to je úplná pohodička. Já si pamatuju, že když jsem tady byl poprvé, tak jsem byl opravdu strachy bez sebe. Co tady zas na mě jako to vyletí nebo tak, protože, aha, aha. Jo, tak to ne, jo, tady, tady je chmén. Nebo ne,
Ježiši, no a už jsem. Říkám, já jsem tady byl naposledy, hop, v mým osobním saveu, to je hodně, hodně, hodně dlouho, ještě dlouho předtím, než jsem nahrával tuhle tu sérii pro vás, pro takový skvělý lidi. Když vy to se mnou vydržíte u jednoho videa, tak to asi musí být nějaký zajímavý, jo? To je ono. Tak, dost sebechvály, která smrdí, protože tady je opravdu srdá, bejt. Samozřejmě to myslím vždycky vtipně a vůbec nevážně. Protože mě holku nahrávání těší. Tak, ale zpátky k tomu přežití. Sněží, to znamená průšvih, přesně tak. Tady máme zamrzlý jezírko se spoustou zajíců. Ty teďka teda lovit nebudeme, jídla máme, habaděj. Kdybychom... Jasný kemfe, to není vůbec špatný nápad. Oni tady nám hošani budou chodit, takže my uděláme přesně to, co chtěl náš kolega. Postavíme si smyčku, necháme to tady žít vlastním životem. On se nám tady nějaký zajku chytí. Jo, hele, už tam jdou zpátky, říkají si, co pak nám to tam ten kemp postavil, to se musíme jít podívat. A bude šup šup a bude po králíkovi. Jenomže my jdeme sem, nahoru. Tady si matně pamatuju, že tady byl vlk, myslím, že mě hrůzně překvapil. Jo, tady jsem totiž nedal... No, slyšíte ho, jo? On už jde. Táhni, máme dvěra! A nedá si říct a nedá, to už bude třetí vlk, já ho rychle stáhnu. Kemfe, ty ho rychle stáhneš, 5 kilo masa. Jo, jo, takže teď jsem ho tady odvlkoval. Neměl by tady žádný jiný werewolf být. Za hočku se brutálně zim počasí, jasně. Pacha na to, zima, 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 zima. A smrdím teda opravdu jak to. Co ten králík? Není tam, nevadí. No a já se nemůžu hýbat. Já proč jsem to udělal, hele? Kůže, to je jasná věc. No musíš to vydržet ještě. A kousek odsaď je právě ten havarovaný vrak, jo? Tak, my tam totiž kempneme svý starý kosti. Jo, určitě, ono sice je 11, já než se tam dobelhám, jo, dolů a vůbec. Já mám dřevo, kočko, žádný strach a dole, ještě ne, jaký dřevo je to, Tomé. No, takže jako žádný problém, byť teda takhle se šourat stojí. Čičukor teďka do kopce. Nicméně, my už jsme tady de facto na začátku úplně všeho, co se tady ve světě Long Darku stalo. Protože, jak víme, přišla geomagnetická bouře, jo, veškerá elektronika řekla dou, a bylo to špatný, takže spadla dolů a my s ní taky. Takže tady je po křídle. Já půjdu dolů, tady máme Crashed Plain, novou lokaci. Vypadá to na nějakou starou cestu, pravděpodobně plovákovou, to v Kanadě bývá. Sakra fix, OK, to není dobrý, to je dokonce špatný. Hele, tady máme kufříček. Díváme se do ní, to je aktovička. No tak... A novinový papír, tady máme výhled, jo. Tady máme výhled někam na nějaký údaj. Teď nevím přesně, jestli to je ono, na co se mě ptal Šroubek. Jestli se tam může, protože je tam ta silnice. Já mám tu šáka tyčí, cože? Že pravděpodobně... Není kudy kam, ale tady to obejdu. Půjdeme tamhle dům. A teď to ještě nebudu vůbec... Jo, tak je Pováková, vidíš to. A tak to nebudu vůbec panikařit teďka, že jo? No, tak už bych panikařit. Když se podívám na svoji tělesnou teplotu, tak tam asi pravděpodobně nechám jednu z těch lůžiček asi toho vlčka, co jsem stálnul teď, protože ano, je pravda, že se budu tahat teďka tři kůže z toho začiču. Jo, jasný, on to dělá ten vítr, vidíš, už se relativně zahřejvá. Dobrý, tak. Půjdeme.
Vidíme tady ledou. Ježišmarja, já jsem zapomněla. To je to, ale jo, co? Aha, horší to bude zpátky, jo? To budu muset. Můžeš plát, jo? Podchlazení. To je problém. God damn freezing. Oh yeah, to je... To je vůbec špatný. Hop! A hop! A Sparta. Hop! Hop! Oho! Yeah. Tohle mám rád. Jo, počkej. Teď bacha na to, jestli se tady neozběhá. Pokud jo, no tak... To bude na čiču. Vidíš co? A všechno musím slejzat. Hop! A hop! Hop! Jo! Nice. Dřevotu je to znamená. Tamhle jeskyně. Jdem si rozdělat oheň. Pojď to tady nahamonit. Nějaká rezervní kůže tady je. Jo, já tady tu vlčinu nechám. To zase nebudu riskovat. Jo, zpátky, já si myslím, že si vezmu jen ty dvě. Jo, to je ono, na co se mě ptal Šroubek. My stáli tamhle hoře. Kámo, hele, asi pravděpodobně ne, jo. Já fakt nevím, co by se tam... Když ono to vypadá, ale... Já se tam podívám zítra, ale... Bedlo. Myslím si, že fakt ne, že se tam fakt nedá, ale my jiný problém teďka máme, tak. Já vím, ty mrzne, ještě tady lékárna, fléry a tohle všechno teď řešit nebudu, já se jdu schovat. Takže tady my začínáme v hlavním příběhu, já si myslím, že hlavní příběh bude brzo, teď máš srp. Ale ten je tu hej už dlouho. Wow, tak. Blízko vchodu kemfe určitě ne. Takže to bude asi tady. Tady to bude, ne, tady to bude nejlepší. Jinak psal mě tam jeden z našich sledovacích přátel, neboli ten, který mě sleduje, že umrznu, když ho napad, ježišmarja, los, medvěd, nějaký to zvíře, on šroubka taky občas takhle po to, ale šroubek už ví. On už ví, jak se má o sebe postarat, ale náš kolega je v tom nový, ale každý začínal. Takže, jak už jsem říkal, zopakuju to milé rád ještě jedno, spát vždycky v přírodě s otevřeným ohněm. Asi jsem na plánu práska. Na 6 hodin, máme na 8, je tvičku pravděpodobně, popal, jasnáčka. 8 hodin necháme dělat vlka. A ještě rozděláme ten oheň. Kilo. Tady dáme další 1 kilo. Yes, a taky se trošku zahřeju. To je ono, ono bude hnusně. Máme kolik? Je 12. hodina, vidíte to, ale smrdím jako bylo. Počkej, takže, co uděláme kemfe? No jasně, přesně tak. Úplně mi to čteš. V myšlenkách, mi to tady všechno povyhazo. Ale... Teďka, která má nejvíc, ta má 9. Čerstvá vlčí, to je úplně nová, a tahle ta s 34, to je jasná. A já teda ještě budu potřebovat tyhle ty bum bum. To jsou jedny dvoje čerství úplně, a takže sem dáme tyhle ty bum. Který už, jo, ty už mají 13%. Takže zhruba takhle je to dobrý. My si vezmeme tuhle a tuhle. Tuhle tady hold necháme, kdyby náhodou někdy a něco, dej to sem, tohle nechcem, tak. U této letecké nehody máme pár goodies, když už jsem teda se zem. V první řadě je to kovová skřínka, tady i nějaká aktovka, něco tady najdeme. Dobrého, jídlem teda opravdu, oh shit. Jo! Jo, jo, já už vím, kde to je, vím, kde to je. To si označíme, dobrý. Mountain Tone Polaroid Vista a je to u té věže. Dobrý bože, jo, to jsem si zakresloval předtím. Je to u té radiověže, která je tímhletím směrem, jo, tam mi půjde. Tak paráda, bude se zakreslovat, nice, ale to znamená, že si musím vzít. Zase uhlíky. Nevadí. To vůbec nevadí. Větvičku sem dej, budeme si přikládat. Hope nobody needs this anymore. A 70%, 25. Nechcem.
Nechceme, protože vodu si vždycky, co? Jasně, přesně tak, holčičko, tam převaříme. Světlici jsme použili, jednu se můžeš dát. Začíná to zase foukat, ježišmarja, tady v té přírodě chvilku nějakýho dne čistýho prostě není. Baseballka, na tom opravdu nejsme tak blbě, aby jsme si museli narážet bekovku. Tak, když já půjdu sem, no jasně. No hele, můj, takhle, Sparta Jump by mohl být. Nezaručuju to, že se dostanu někam úplně do čiče a pak se o tam tať nevymotám. Za mě to prostě normálně nejde. Já to tam neznám, jo. Opravdu to tam neznám, myslím, že to i na ofiku mapy vůbec není. Tak. Rychle jdeme k ohni. Dřeva tady máme dost, trpěte, zimou nebudeme, takže já tady ty mini větvičky ještě přiložím. Dokonce i lůžko tady máme, takže to není žádný problém. Přidej tam polivo, co takhle větvičku, 7 jas. Jo, 9 hodin, takže teďka bych mohl jít spát, ale on jeden, na to kácím. Takže počkej, to je za 7 minut. Máme tam něco, a mám taky mám ty učebnice, habba, ale opravdu habba. Děj. Tak, chce to trošku strategie. Když vím, že se mi kilovej steak peče 49 minut, 47 a budu chtít nový dřevo, což je tady, tlesknu to tam, kde mám opotřebovanou sekeru, to je tahle, za 45 minut, dej to tam, mělo by to být všechno v suchu a v allrightu. Když se podíváme na HPčka, tak se mi zase dobíjej. To je hlavně pro tebe, můj milý zmrznutý příteli, který jsi mi psal. Podívej se, takováhle strategie. Takhle se to má dělat, samozřejmě učenej z nebe. Nikdy. Nespát a kemp teprv ne. Kdybyste viděli moje smrtě ze začátku. Já jsem si říkal, jo, to je dobrá hra, to já si budu hrát jen tak na pohodičku. Jo, prdlajste. To jsem teda špatně uchodil. Tak, koukneme se, jestli máme poslední maso nějaký. Máme. No, 4, tak jako jo, minutky. S jídlem jsme safe. Toho zajíčka, co tam máme, no jo. Pokud se tam chytí, a on se tam chytí zítra, tak jako na 400 milionů a tisíců procent ho budeme muset stáhnout. Pré přeci jen, když už jsme ho kuchli, vážení přátelé, tak ho tam přeci nenecháme, to by byla zbytečná smrt. No nic, hele. 32 minut, tak já si to musím tady povařit, přichystat se, bude se spát. No a potom vyrazíme pryč do Milton Townu. No a to bych nechal nám ujít, jak to tady vypadá romanticky. Jo. Úplná tma v medvědí jeskyni, hustě sněží, jenom z dálce oheň nás zahřívá. Už je celkem relativně, nechci říct, že je pozdě, ale dám si tak ještě hodinku čtení a půjdeme spát. Já pevně doufám, že nás nepřekvapí nějaká polární bouře. To vypadá klusí, oči. To je jasný, ne, to je jasný. To se ani... Hele, ono tohle to nepočítá jako prostor, jo. Do šitu. No jo, no nedá se nic dělat. Necháme si jenom ty třináctkový a tyhle ty tady prostě necháme. Bohužel, je to tak. Takže co, já si tam jdu ještě přidat. No, poslední uhlíčko. Budeme doufat. Něco si přečtu. Budeme spát. Nice. 122 dní a 15 hodin a 11 minut a ještě k tomu všemu. Hele, na to. Polární záře? Ne, tak ta už nám proběhla, ale je teda opravdu je zima prostě, jo. Ale oheň nám hoří. Já si myslím, že na jakou hod, na 4 hodinky ještě. Není třeba vůbec pokoušet čas. Pokud nám hoří tento oheň, já si myslím, že bychom si mohli ještě tak ty 2. Ne, 3 hodinky spát, je tam 70 stupňů dohromady, takže by to mohlo být dobrý. Ono se ukáže, jestli je vichřice. Pokud ano, a není. Josnačka, dejceš taky pod Kempfovým
vedení. Hele, ono sice krásně hoří, dej mi to. Tak, ty seš čerstvá, ty máš 9. Jo, a je to, vážení přátelé, ať si to je. Já vlastně budu potřebovat jinou věc úplně. Nevadí, nevadí. Ne, a sakra. Já jsem na to úplně zapomněla. Plné odpočinutí zaplať pán Bůh, tyjo. Jo, bacha na to, kontrolovat si staty. Víte co, ne. Nebudeme to riskovat, jo, 2 hodiny. Pokud je takovýhle celkem i slušný, i pěkný počasí, teď já si to můžu vzít. Nemůžu si vzít uhlík tady. Ach jo. Nevadí. Já bych potřeboval zakreslovací uhlík a já nevím. Jestli ho budu mít z ohniště, to teďka fakt nevím. A pravděpodobně ho... Nope. Nemám ho, kámo. A to je... Blbě. Nevadí, já to zkusím vykoumat jindy. Takže tohle to tady opouštíme. Jo. Nice. Jsme cítit celkem relativně tak nějak, že jsme. Takže tohle to byla medvědí jeskyně, která samozřejmě tak nějak medvědí už není, protože... Původní majitel tam spí navždy. Ne, my potřebujeme jít tudy. Jo, tohle je místo nehody a si myslím, že v nějaký té sérii, co se týká Longdarku, jako hlavního příběhu. V podstatě budeme začínat a budeme si říkat, pane bože, to jako kdybych někde zažil. Teď nás čekají ty horší věci. Jo, třeba prostě tohle. Ach bože, tohle já nemám ráda vůbec. No jo. Takže, hop, prokřehlí tělo, ale musíme, au, šipky boj, au, musíme zahřát, au. Tak, jdeme, dokud je čas, dokud máme sílu. Energii zase skála. Ach bože, tam je tak nádherný teplo. No. Tak jo, jak to máme? Za sebou. Au. No. Bože, tak mám dost věcí na sobě a sebou, bože, to jsou úplný muka. Já taky musím v každý zádali se květačku a pak musím dělat tohle. Tak, jdeme. No, poslední určitě je to. Poslední. A pak budeme spát. Někde ve městě a budem se mít. Fajn, tak, jo, tak, dobrý, tady máme opět tu naši cestu. Já kdybych byla tak leskavá, tak se o sebe postarám, dám si ty stejky, tam ten vlk, který tam byl, by se neměl obnovit, aspoň ne tak rychle, takže úplně na pohodičku, jo. Máme se dobře, podívejte se na to. Když budeme dodržovat podobné zásady v opatrnosti, jo, spolu teda s tím, že jsme tryhardili nejprve to vaření, tak se potom budeme mít dobře. Kový harampádí to nás nezajímá. Jo, já opravdu musím vymyslet, kde teda se sebrat ten uhlík, ale já předpokládám, že bych ho měl mít normálně. Z ohniště z táboráku, tam ten hořel a já už jsem tam nechtěla čekat, ale tady kousek dál je totiž ještě nějaká jeskyně, kde bychom si ten táboráček udělat mohli. Jo, a ten uhlíček bychom si mohli vzít, jinak tady se nám nabízí samozřejmě na lofe nějaká talecta spadlá větev, lomeno kmen. A můj přítel, který chtěl, jo, to je Havraní Pirko, vidět, jak se loví, jak vypadá ulovený zajíc a možnost, vážení přátelé, protože očko, který sebou taháme už pán Bůh, jak dlouho konečně splnilo svůj účel. No, jak to vypadá? Můj milý zajícovitý příteli, tak asi zhruba takhle to vypadá. Když se tady objeví mrtvolka, králik to nevydejchal, jo, ta smyčka prostě hold tak funguje. Není to nic dvakrát čestného, ale co je? No proto.
Moje mršina! Jo, jsem zase, no jasně, jsem zase přetížená, protože prostě toho tahám tolik. My se totiž blížíme k Miltonu, já pevně doufám, že dneska do toho Miltonu dorazím potom všem, takže proto se tak přetěžuju, jo, proto teďka beru kde co, vím, že tady není nebezpečí, já to si pamatujte, jídlo se tady fláká, Bobek a Lolek, nebo jiný tento králík Bugs Bunny, takže to by neměl být žádný problém, pokud tady sem zavítáte, pokud vás teda nesežere ten mítnej tam vzadu, jako chtěl sežrat mě. Nice, takže jdeme takhle dál. Takže zajíčkové se loví takhle, já si je teda občas nějakýho bouknu, abych to měl rychle, nicméně pokud někde kempím, a že jako někde kempím, tak si dokonce i ty pasti vyrábím. Pane bože, tady je počasí opravdu nepříjemný a nepřátelský, sakra. To není normální. Myslím si, že tam v té jeskyni, kam jdeme teďka, kde si založíme další oheň, tak by ty kůžičky mohly schnout. Tyjo, tak to se teda mění rychle. No, tak to se teda mění sakra rychle. Pane bože. Ale dobrý, dobrý, je to dobrý. Nejsme tak daleko od našeho záchytního bodu. Tak, když my půjdeme takhle dolů, jako právě jdeme teď, tak se blížíme k Milton Townu. Je tam taková radiová věž, to je de facto taková dominanta města, ano, tamhle je. Můžeme si ji všimnout. To je vlastně vidět, dá se říct, z celý mapy. Jo, hele, tadyhle jsou provozovky, ale já mám ještě v pohodě dvě. Hop, tady jsou taky králici, když máte kliku, je tady i dělen. Jo, nevím, jestli tady bejvá los, to bych kecal. Ale na zařízení se je tady toho dost. Tenhle ten jelen, který tady je, bývá často mou obětí, jo, neboť já jej zavraždím jako jeho králičí kolegy tady. A dobré, a hoduji na něm, ano, to prostě opravdu tak je. Vidíte ho, jak se blíží, on nemá kam prostě utíct, jo. Vy ho zaženete do úzkých toho pána. Tak, 71%. Mám tři sekery. No, počasí se uklidnilo, takže je to v pohodě. Já si myslím, že bych si mohl udělat takový na nějakou tu malinkou kulečku. Hodit tam králíka k tomu, aby se rozehřál, anebo sakra fix, kde já mám sehnat uhlík. Protože vracet se zrovna sem je číčovina, vážení přátelé. Jo, to by byl opravdu porod. Tak, máme tu signální turistickou značku k věži, ano, tam je, ale my tam nejdeme. Pamatujte si, že jeskýnka je tady, jo, za tou turistickou značkou. Je bez medvěda, to vím jistě. Jo, takže tady se nemusíte opravdu bát, jsem blíz, dokonce myslím, že už tady i někdo spí na furt a je tady hodně uhlí. Je to pro ten případ, že vy byste to kolem té signální věže vzali právě jako obrácení, kde jsme přišli. Tak oni nás moc teďka nezajímá, že přátelé. My tady máme i praktický gunsmithing. Vážení přátelé, budeme přetížený jako číča. Tak já zkusím jednu věc. Dej sem větvičku, rozdělej oheň. Nejsem si teďka jistý, protože tam od toho táboráku, od kterého jsme odešli, u toho letounu, co tam byl původní, tak jsem si ten uhlík vzít nemohl, což je divný, ne? Já si myslím, že bych si ho tady vzít mohl. Tak, za 6 minut, to bychom si mohli dokonce i něco snad dát dobrýho, ne? Za těch 6 minut. Hele, dej sem chipsy, neboť mám na ně opravdu náladu. Mě to občas chytne i v reálu. Jo, nějaký ty chipsíčky a tohleto. No, je to takový. No neměl bych jako, mě to prostě chytá někdy u filmu. Tak, jedem. Spát tady nechci, to ani rozhodně ne. To ani náhodou tak. Máme tady uhlíky. Uvařit voda, přidat palivo, to fakt asi ještě ne. Co je jako
táborák uhlíky, jo, ono to taky nějakou dobu trvá. Nemusí to hořet plamenem, když vidíte táborák uhlíky, můžete přidat palivo, ono se to samozřejmě vznítí, což my nemůžeme zrovna v tuto chvíli opravdu potřebovat. Tak, teď je to vyjasný. No, tak nemám, tyjo. A to je blbě, ale. To je nějaký divný, tyjo. To bych řekl právě, že ty uhlíky bych měl mít, ne? Protože já mám problém, já pak nezakreslím mapu. To bych musel, jo, no jo, hele, když to... Ty u 59 kilo, ty, ale ještě tam budou dva vlci, kámo. Nevadí, taky potřebuji opravit tohle. Potřebuji si urovnat inventář před další cestou, já tady taky toho tahám mraky. No, hele, takže také uděláme to jak, Kempe? Uděláme to asi pravděpodobně velmi jednoducho. Já se musím dobelhat. Vidíte ho zase tam ten jelende. Já se musím dobelhat do Milton Townu. Musím se tam jednak vyházet si ty věci, abych se mohl hejbat rychlejc. Jo, to znamená, vyložím si ty kůže a vůbec všechno. Vyberu první kamna nebo krb, který uvidím od uhlíků. Jo, což opravdu bude, pokud je teda nenajdu tady. U té věže, která tady je. No a bohužel vrátím se sem, abych si to zakreslil. Můj milý jelenovitý příteli, nemusíš se bát. V tomhle díle nebudeš krácen na životě. Není to potřeba, protože mám, Ježíš Maria, ještě jedno zajíce a nerozdělanýho. A to není dobrý. To není dobrý, tyjo, to bych se ho musel vzdát. Hele, a nebo máme naději a bude to, bude aspoň nějaký uhlík nebo něco v téhle bedně na dřevo. Radio Tower jsme našli. Teda mělo by to být v podstatě zakreslitelný, protože si neumím představit, že bych šplhal tadyhle po těch velkých horinách a dolinách a vůbec. A jak bych se tam dostal, že jo, taky. No tak uhlík. This stuff will come in handy. No tak to tam necháme, to mě teda opravdu ne... Tak, no a my když budeme mít právě ten uhlík, což já ukážu. Vidíš to, vista location, jo. Akorát nemáš tím to zakreslit, což je blbě. Támhle máš tu benzínovou stanici, támhle tudy jsme přišli, támhle půjdem, ale nás ještě zajímá město jako takový. Co myslíš, stihnu to v tomhle díle? Ty vole, fakt nevím. Scenic View. Scenérie, pohled na scenérie, no jo. A támhle tím mostem jsme šli, celý jsme to obešli a vůbec. Takže už máte zhruba tu orientaci, vážení přátelé. Protože Šroubek říkal, ty jsi dobrý, jak se tam orientuješ, stačí najít takovýhle podobný bod v terénu a potom k němu nějaký druhý, třeba tamhle ten faško kostel, co tam je někde. Jo, nebo takhle, nebo jak jsem to dělal ohledně toho signálního ohně tam v té zádeli, v té divočině. A pak tak nějak jako přemýšlet, udělat si náhled topografický, jo, a ono to pak bude samo. Samozřejmě nemusí to jít každému, jo, každý to má jinak, to já chápu. Zvlášť, jo, tady budu ještě líst, ale vím, že tady jsou bacha na ně a zbytky, jo. Takže říkám jenom to, co jsem udělal, jo, jak já to dělám. Náš cíl je tamhle ta obrovská hacienda, je to jeden z domů, kde já si dělám jednu základnu a potom je tu dům, kde si dělám základnu druhou, jsem hodin na dvakrát, to je dvě. Kurňa, kámo, to je blbě. A Werwolfové mě cejtěj a já nemůžu běhat a není to dobrý. A vůbec to není dobrý. To znamená, já si budu muset vyhodit návnadičku, aspoň si to třeba i v praxi ukážeme. Pokud, samozřejmě, to bude dobrý, jo. Pokud se nám to povede, protože tady začíná být ta daná kritická oblast, to oni mě zmetkové cejtě, jak vidno dva ty plamínky nebo ty čárky. Oni si říkají, hele, tady jsme nějaký kempu, jako tomu dáme přes čuní. Jo, a nebo hele, nebo využiju prostě prvního baráku
který se mě naskytne, a přímo nemusím tam, prostě abych se před ním maskoval, jo, trochu se vyndal a vůbec. Co na to dám? Tohle bývá zrádný, jo, bacha na to. Vy si myslíte, už jsem blízko bezpečí, už se mi nic nestane. Začnete být hamižný, třeba kuknete se, co je tady, Kempfe, ne, jdeš rovně, brusek, jdeš rovně, Kempfe. Musíte odolat hříchu, jo, mamonství, a musíte se nejdřív dostat do bezpečí. Jo, myslím, že to by to bylo být dobrý. Tak, jsme ve městě, kruh se uzavřel, obyvané, bacha na to, můžou být i tady. Oni bývají takhle tady, jo. Oh, yes, a my jsme tady. Otevři rychle ty dveře. Oh, jo, jo, nice. Tak, schovej ten mašinkvér. Tady to je domácnost jisté potrhlé dívky, nebo respektive ženy, asi pravděpodobně této, která sedí zde na této židli, nicméně teď není obsazená. Má to jednoduchý důvod, protože nejsme ve hře jako v příběhu. Tak, takhle, Kemfiku, nejdřív se podívej do krbu, vzít uhel, to je přesně co chceš. Tak, jak to dělám já, hír, nebo tady, vezmu si to, co chci vyhodit. Mám dvě kůže, ahoj, mám dvoje střeva, nazdár, 57-45, je jasný, yes, sorry, kafe dělá divy, potřebuju se něčeho zbavit. To znamená, mám tady toho zajícoslava, kterého chci samozřejmě stáhnout, takže on má 68, tak ho zpracuju loveckým nožem. Chceš maso, dobře, a jdeš si kůži a i střeva. Za 52 minut, takže tam půjdeme zítra, jo. Teď nemáš templ nikam chodit. Výborně, to znamená, blum, dáš si to. Co si dáš, Kempfe? Přesně tak. Střeva. Pryč, kůži. Pryč, máš to tady. Maso by si mohl dát na verandu, protože tady teďka, jako dneska já vařit nejdu. Jo, prohledávat to teďka taky nejdu. Můj primární cíl, dej sem Stacy, páčí, vypiješ. Vodu nemáš. Můj primární cíl je zakreslit si tu mapku. Takže to uděláme jak? Já tam maso do mrazáků, ale opatrně, bacháni, na vlka, pustí ho. Bum, bum, bum and bum, jak se na to 54-45, mohla bych běhat, viď, no ale... Já nevím, chce se mě riskovat, nechce. Teďka se mě takhle riskovat nechce, jo, zasprintujeme si pravděpodobně ráno, anebo prostě když to tady ještě vyložím. Takže jinými slovy, pokud chcete opravdu něco rychle udělat takovýhleho, zbavíte se opravdu ve zátěže. V mém případě je to 90% kudla, zahoď to, páčit, no nepotřebuješ kilo, teďka svítit nebudeš, knihu číst nebudeš, revolver si nech. Sekeru 100% vyhoď, tu si šetři, 90% taky, stačí ti jedna, kdyby ses někde musel troubu ztratit. Nepotřebuješ půl kilovej, ten nepotřebuje, no, Kempfe, tohle vždycky potřebuješ, jo, nevíš prostě, když si někde ztratíš. Tak, říkám ti to pořád, seš jak malej, tak tohle to. A to stačí ti teda jedna, takhle by to 40-45, potřebujeme dát kilo pryč. To znamená, že tenhle ten bákl, který my nepotřebujeme a chcem si ho nechat, půjde taky teďka na chvilku do kelu, no a samozřejmě nejvíc nám váží, co? Jídlo! Jasně, přesně tak, holčičko, takže dáme pryč, co? Dáme pryč nějaký těžký jídlo, to znamená emerečka, jur! A je to pryč, teď můžeme běhat, můžeme se i boostnout, kafičko máme, takže si zahrajeme na... Zvěda z posledního Mohikána. Mimochodem doporučuji, je to nádherný film. Ano, je to, myslím, z 95. roku, tenhle ten film. Jo, z období války s Indiány. Jo, myslím, že J. Lee Lewis, nebo tak nějak se ten herec jmenuje, sorry za to, opravdu si ho teďka nepamatuju velmi dobře. Jo, protože, ježišmarja, bych se potřeboval boostnout kávičkou.
Jo, protože už dlouho jsem o něm nečetl, nebo jsem neviděl film. Ale je to právě ono a je tam jedna z těch scén, kdy právě takhle jenom pistolí, v našem případě to je revolverem, vyzbrojený zvěd běží z pevnosti Fort William Henry s důležitou depeší pro generála Webba. Ano, o tom, jak to dopadne, samozřejmě osud toho zvěda nechám na vás, nebudu vám to spojovat. Tak, rychle, Kempfe vylez, hop, co já všechno, no, neudělám pro blbou fotografii. Chci mít prostě turistickou známku do sbírky. Myslím si, že tam ale stejně jedna chybí, že jo. Jak se tomu nedává, tajemným jezeře, jo, myslím si, že jo. Tak, zakresli to. Jo, jakmile se objeví Vista Location, když máte ten obrázek z toho Polaroidu, hele, já nebudu zdržovat, protože může se nám pošašit počasí a to by nebylo dobré. Takže pokud to máte, musíte najít podobnou Vista Location. Myslím si, že už jsem to ukazoval. A zmapujete si místní oblast. A podívej se, co všechno se ti odkrylo. My jsme byli tady. No tohle známe, to je ten autobus, že jo, tady máme čerstvý jarový odrostek. Na týhle, tady nás malém roztrhal vlk, na té orce, na té stanici. My jdeme v první případě, Kempfe, to je Miltonův park, ten nás nezajímá, to jsou provazovky. No jo, ty už jsou tady taky. Ale my jdeme touhle cestou pryč, tady je autíčko, vozidlo, provazovka a lesklokorky. Kostel ten známe ze hřbitů v Kemrobinem, tohleto prostě už nemáme nějakým způsobem zmapovaný, jo. Takže my jdeme, to je Radio Tower, to jsme tady my. My půjdeme sem a tady je farma, to si ještě zakreslíme. Tak, teď jsme tady, takže já si tady váknu to dřívko. Vážení přátelé, a z dnešního videa to bude pravděpodobně, ale úplně všechno. Co asi tak pravděpodobně udělám? Vyrejbluju ten barák. Všichni víme, co se tak nějak jako dělá, samozřejmě, jo. Kdybych tam našel něco, jo, special, tak to vyfotím, jo. A dám to normálně do dalšího videa, protože já už se potřebuju tady nutně zařídit tak, že si potřebuju spravit bagl, potřebuju si botičky dát dokupy, nabrousit sekery a vůbec takovýhle, bufy, co tam ještě najdu, trošku pohnout s tím jídlem, jo, udělat si podobnou základnu a připravit se, protože budeme mít raid po celém městě tady, vážení přátelé, jo, a to nebudeme dělat v současném stavu, což nikdy nedoporučuju, pokud máte podobnou základnu, jako je tady, tak toho hned teď využít, jo, protože tam si vždycky můžete dát dokupy a pak můžete tam pokračovat. Můžu to ještě tady dát. No tak to. Proč tady není brousek? Ach jo. Je člověk šílí z téhle přírody, už jsem vám to řekl. Vítám tady mrtvé lidi. Jo. Tak, jdeme dál. Bože můj, uhlík. Tak, jo, čeká nás tady toho spousta, tamhle je škola, tamhle tím směrem právě, jak teďka koukám, tak tam je ta farma, se kterou si teda dělám, ne únavu, to už mě kleslo, ale kterou si dělám základnu teda. Nejčastějc, takže asi zhruba tak je to z dnešního dílu všechno, já doufám, že se vám video líbilo, že jsme konečně došli sem. Jo, pokud byste teda chtěli, abych ten kvartýr vylutil s váma, no tak já se tady budu jenom kurírovat, připravím se na další díl a můžeme spolu, jo. Po té premiéře tak počkám zhruba sumárum jeden den na ty vaše komentáře, uvidíme, co tam bude. Nicméně, já si jdu dát toho vlka, jo, ať to tady nenechám, ještě, že nám tady rosomáci nekradou tyhle věci, jo. Oni si sem přidají rosomáka, to je porchont. Tak, načichlej zajíc, já jsem plnej, dám si vodu a rozloučím se s váma a půjdu spát. Vidíte to, nádherný večer, jo. To je zase Long Dark, je v tomhle tom bezvadnej. Jak tu atmosféru.
vykreslí, jo. Vám se teďka ani nezdá, že bojujete o život. Mně se tohle to líbí. Co na tom, že jsem na světě sám tady? Teď nemluvím o reálu, tam už jsem si asi relativně celkem zvyk, ale teď myslím tady o té apokalypse, což by mě opravdu trápilo víc, protože v reálu ty lidi aspoň potkáváte s kolegou v práci, si pokecáte a vůbec třeba s váma se napíšu, ale tady je to jenom samá smrt virtuální. Zase zajíce. Jídem prostě tady trpět nebudete. Jo, takže tohle je z dnešního videa opravdu všechno, při tomhle tom krásným západu slunce. Jo, se s váma loučím a u dalšího videa lutovačky pravděpodobně a ještě rovnou asi divoký stěhovačky, protože já odsaď naložený utíkám právě tam, kde se na nějaký čas zabydlím, se uvidíme, takže mějte se krásně, pište básně, bacha na dásně, já si jdu dát dýmku a u dalšího videa z Long Darku, který určitě bude brzy co nevidět zatím, čau čau.